Zdarec a vítejte u další části Let's Play na Codevein. Já jsem Jumper a tohle je kanál Jumper Games. Momentálně teda mám rozhranou tuhle Let's Play sérii na hru Codevein. Je to takový Souls-like do anime stylu, kde hrají hlavní prim upíří a nadpřirozený schopnosti, i když to nejsou upíří v pravém slova smyslu. Minule jsme teda zakončili v téhle rozlehlé katedrále Sacred Blood. A náš cíl eventuálně tady tahle katedrála, ale cesta k tomu je celkem temnitá. Cena té lokace je taky ještě zvláštní, kromě toho, že je celá takováhle zvláštní a in Orlando style, tak jsou tady tuším jenom dva boss fighty, což je dost divný na takovou obrovskou oblast. Je tady tuším celkem 8 bonfireů. Spustila se nám bojová muzika, nikde nikoho nevidím. Tam nás čeká tady dole. Dlouhý schody. Nope. Nikde nikdo. Jo, tady potřebují, tady tenhle ten farér má itemek, který bych si rád vzal, takže bacha na něj. Se takový jako speciální, jedinečný týpek. Dobře mi najebal. Ale my mu taky dobře najebem. Mám si jeden healeček. Tak, frér už chtěl tady dělat svoje raketky. Ale má smůlu. A Regen Activation Factor je náš. Takže teďka bychom momentálně měli mít healing na plus 3. Že se nemýlím, tak by to mělo být 800 HP teďka, ok, předtím moje počty byly asi špatný. Každopádně. Chceme projít teda co nejdál dneska v té katedrále, pokud možná až do té hlavní katedrály, ale vidíme, nic není tak, jak člověk plánuje v téhle lokalitě. Nebo lokaci, abych byl úplně jako přesný. Tak, Mark of Honor. Co je sakra Mark of Honor? Okay. A gift? Ne, to je klíč. Special mark of those who have accomplished great feats with fellow revenants. Jo, tohle slouží podle mě do online play. Ale to je jedna. Stejně na ten online najedu. Tak, jednu princezničku bychom tady měli. Tak, přidáme svůj trošku do mlýna. Aha. Easy 2000 exp. Kurva. 2000 exp. Nějak mi to mluvení nejde teďka. Ok, ale progres tady je. Tak, držíme se k tomu vchodu. Ten vchod je ještě hodně daleko a hodně dokola. A v tom vchodu vlastně je tam i boss, ale je tam i vlastně příběhové pozadí vlastně. Tady vlastně po celou dobu tady hledáme, takhle dáme zdroj těch živin nebo prostě toho, co dopřává tu krev těm stromečkům. Tak, naproti se dostaneme za chvíli. Máme obyčejného hosta, na tohle stačí dvě rány běžným slabým útokem, spadl z něho ještě Broadsword, tohle je zamčený, potřebujeme bránu, teda bránu, potřebujeme páku na tu bránu. Tak, žádný drop z vrchu, ok, Queen Steel další, to je fajn, protože už jsem vylepšil tu sekačku na plus 6, momentálně má 757 do plusu. Nedává mi teďka žádný plusový statistiky. Nevím z jakého důvodu. No, vlastně jsou tam kecám, je tam, tady to vidím, scaling je 325, základně 432. Jsem se na to blbě koukal, že to bylo vlastně už součedané zvlášť. Tak jo, dáme si opět boostíček. Tak jo. O, co se za náma vzal, kámo?
Nečekal jsi takovouhle nájeb, co? 1091 na tuhle tu rychlou. Není úplně jak zahození. Tak, co máme tady? Další fraris. Běž dolů. Tady se dá udělat dropíček dolů. Člověk se v tom fakt jako rychle zamotá, musí prostě dávat bacha kam leze, a aby věděl, jak se dostat zpátky. Tak, zavříno. Tam už hned dopovat, nebo chci první do té věže, ale ta věž vlastně vede stejně, no tady doleva, tak můžeme udělat první ten drop. A my bychom se tuším vrátit zpátky. Šup to tam. Tak je tady někdo? Nope, ale z druhé strany je tady týpek. OK, jako mu dík. Se konečně s tomhle jsou zbraní, necítím porovnání s jakým jako méně cenej. Tak, tady ještě by měl být jeden týpek. Nope, není tady, OK. Ale tahle cesta ještě by měla něco odhalit. Jo, to nás zavede do věže, kterou můžeme teďka otevřít. Tenhle ten drob je slepáček. Tak, je to tam. Rovnou aktivujeme ten rozmysl, ať se nám objeví ta mapa. Tak ty běž dolů. Tady anti-inhibitor. Má nachystanou zbraň. Jo, pod náma je dropíček. Frér tu ještě někde pobíhá. Ty jdeš taky dolů, ale zůstaň tam. Tak, další Queen Steel, super. Nic, tak to dropnem tady za týpkem. Já mám tady pořád čeká, aha. Já jsem se bavil s kamarádem z Nabena. Škoda, mu píči, mě stejně přijdou. Měl pravdu chlapec. Tak, a teď se nám spustil žebřík až hodně daleko. Tak se otevřou tyhle z ty dveře. Máme teda průchodníci zpět. A já tam nesl ten drop dolů, kde jsme ho viděli z druhé strany. Je na konci úplný hovno, tak pojďme se jemu tohohle fréra nabančíme mu jednu, druhou. Zjakujeme mu to dohromady třetí, tak opět dáme boostíček. Ty. Jo, tahle ta zbraň. Když se k ní dostanete a nejsou vám úplně proti těžký zbraně, tak tuhle tu velice, velice doporučuji. Tak jo. No. My jsme objevili 3, 4, myslím ty mysli už, a máme 37%, takže ono je tady asi víc než 8. Tenhle oblast je fakt obrovská, fakt že jo. A na první hraně je to fakt dost zmatený občas. Tohle to frérka vykryla štítem. Teď jsem zase minul. Wow, ten byl dobrý. Ne můj taky, ale na trošku silněji mrdá než já. Tak a Flashing Fang teďka můžeme inheritovat dál, což je vlastně ten booster. Můžeme si to ukázat ohledně na tyhle frajerce. Teďka boostnu a první ránu, co jí dám, tak bude mít mnohem větší damage, bylo za 18, takže normálně jsem tu dává asi 11 stovek. To dalo 18. Tohle to... A ještě není úplně tam, kam jsem si myslel, že nás to dovede. Jde to ještě prozkoumat, až tam za ní naběhnem.
Tak co nám tady ty strážíš, frére? Co tu máš? Brain Activator. OK, to úplně nepotřebuju. Tyhle ty consumable za takové věci většinou moc nejedu. Ani zaklínače jsem většinou používal jenom lektvar na boostování útoku a healing, ostatní moc ne, ale samozřejmě, když si s tím člověk pohraje, tak ten play experience je potom úplně jiný. Ale tuto hru opravdu člověk musí mega žrát, aby se v tom jako takhle vyhrál. Tak. A tyhle z ty okřídlený brány, ty se otvírají úplně jiným způsobem než ty ostatní. To je na to jako taky určitou páku. Tamhle z to dozadu už vede trošku blíž těm hlavním dveřím, ale ještě jsem tady přeskočil tu jednu odbočku. Tam se určitě vrátíme ještě teďka, hnedka to prozkoumat. A na jedný z takovýchhle věží má být ta mama. Akorát teď tady nikde nevidím. A tady jsme ještě nebyli, takže... Rárko, pojď. Která se přemístila, ale to nevyšlo. Tak, další Queen Steel, dej sem, dávaj. Tady jsme už byli, akorát jsme nešli nahoru. Alebo šli, ty vole. Nešli, nešli, máme tady ještě další Queen Steel, ok, to už tak desátá, co jsem tady sebral v téhle lokalitě. U lokaci do prdele. A tohle z toho cestí, to už mi si nedává. Jo, jo, dává, dává to ještě cestičky. Na konci by mohl vylízat frajer možná. Nope. Další Queen Steel. Opravdu, jak jsem říkal, velká farma tady tahle ta Cathedral of Sacred Blood. Tak ještě jednu páku, to budou tyhle ty dveře doprava, ale to by měla být asi spojnice zase zpátky, kde už jsme byli. Jeden item, další Queen Steel, nečekaně. Jak mu tady prohodil, že všechno je stejná barva. Ztrácím se tu. Já taky, kámo. Kde jsou všichni ti frajeři, co lezli? Lez ze spodu. A jo, já jsem vlastně ještě nezasedl k bonfire, tak oni se vlastně neobnovili. Moje chyba. Teď pojďme zpátky tamhle. Tam si zasedneme k bonfireu, dáme si levely, co to půjde. A vtrhneme tam netkou delší nádvoříčko, kde se to trošičku větví dolů a doprava. Jo, já jsem chtěl vlastně rovnou na žebřík. Kretén. No a teď myslím, že až proběhneme to menší nádvoříčko, tak by tam měl být ještě jeden bonfire a za tím bonfire měl být, myslím, první boss téhle z té lokality. Lokace, tyhle. A dá se tam vlastně odběhnout do těch vzpomínek, kterých jsem už mluvil minulou nebo předminulou část. Nevím, jestli chci jít do těch vzpomínek první, možná asi jo. Tak jo. Seženem ty XP. Tak, stovečka, tady to město bude 12 stovek duším, jo. A tady máme kolik, tady máme 200, to necháme bejt. Tak, level up, to budeme na 2 tečka, 46. fajn. No a pojďme na banči tady týhle z tý frérce a podíváme se, jaký dveře to tady stráží. Tak, jsem úplně nechtěl. Tak, teďka jdu na pávku s ohníčkem. A je dole. No, teď mi to zkazil můj plán toho, co jsem chtěl udělat, ty vole. Neskazilo mi to žádný plán, ale to je tady pod tím schovný. Ještě tady musím
proběhnout takovou odbočečku, abych si vlastně otevřel nahoře pákou tu bránu. Tak, jo, tam je ta mama. Jo, ty mají tu páku. Právě tam ještě nechci, chci první na tu odbočku s tou mamčou. A ještě úplně nahoru, tady věže. Tak by měla být, myslím, jenom loot, ne? Je, tady je loot a měl by tu být dropping dolů. Tak, Bloodbeat Candy, to je další dárek. Zadropujeme to tady, pak to budeme asi muset ještě jednou oběhnout zpátky na vrch. Tak. Tohle to bude konkrétně. To slepáček to nebude, bude se to napojovat zpátky, akorát co tady bude, tady bude určitě nějaký item schovaný. Ale možná ještě jedna páčka tady bude, teďka po žebřící nahoru, jo. Tuhle druhou půlku té katedrály si pamatuju mnohem víc než tu první, ta první je pro mě taková matoucí. A tady můžeme Purify myslet, máme mapku. A máme tady první tu páku. A nevím, jestli otvírá přímo ty dveře. Ne, ta otvírá jenom ty pode mnou. Já tady vlastně udělám drop na tu mama, co jsme viděli. Dáme jednu silnou ohnivou. A je dole. 2000 HP doma. Drop neměla žádné, ale já mám tady další Queen Steel. No, teďka je tady ta třetí věžička, to je jenom průchodnice, myslím. Tak. Pardon za krátký střih, musel jsem se jít na něco podívat. No a tyhle ty dveře nás vlastně pustili na druhou stranu, kde už jsme na ty fráry koukali z dálky. Tady střežejí tu bránu. Kterou teďka můžu hurá otevřít a jít tam. Akorát ji asi teda otevřem, no vlastně. Vlastně na bonfire ani jít nemusím, protože jsem ještě nepoužil žádný healing. Tak, šup to tam. Tak jo, to je taková len dlouhá chodba dozadu. Dáme jednu frajerku, tady je taková kupule z opičáky. Tahle ta frajerka tu má taky opičáky vpravo nahoře, paní mama kozata. No a až to všechno projdem, tak tam můžeme jít do těch dveří dál. Tohle byl dobře načasovaný úder. Tak, pod námi měly být potom ještě dvě fialové svině. Tyhle ti opičáci mě hrozně serou, nevím, proč to jako prostě nemůže být jenom na jednu ránu. Jenom tři, neměly být čtyři? Asi ne. Tak, skočíme tady na ty fialové pod náma. Ne, hned za mnou. Jep, Jakumo. Ukázal, kdo má větší koule. On tam má štít, ale že jí bude hovno platnej. Jo. Hovno platnej. Tak. A i vpravo můžeme dát vlastně dropíček pod nás, který vede do věže a skrz tu věž bychom se měli dostat ty kozatý mama nahoře. Je to ono. Ne, mama ještě nad náma, tohle z té spojnice do té první věže. Pak ještě tady za XP jsou tyhle ty dvě. Tak myslím, že tam nestráží žádný extra loot, nebo možná tam není vůbec nic. No, tady máme paň mámu, která právě tady nahoře má průchod do té druhé věže do horního patra, ale ještě má pod sebou jeden dropping. Tak, zemři. První healing za delší dobu. A pod náma je tady, to je přímo tu. Tady máme Rotmysl. Kdy můžeme odhalit další část mapy. My jsme až úplně tady jako skoro nahoře a tady někde dole jsme začínali. A takhle to vidíme vlastně z celé dálky, takže
Tady je vstup od té sochy, tady je první bonfire. Tady se teda ještě prolez do téhle části trochu, ale myslím, že tam není nic, co bych potřeboval. No a teďka to vlastně půjde tadyhle dolů až tady, spojený to myslím není a pak ještě tady takhle dozadu. Takže All this looks fakt boring velká as mapa, a mám we tady have to take whatever you Ninethorn produce. 4. Jo, to bude asi pro mě, no. Jo, to bych klidně mohl, myslím, používat. Nevypadá úplně jak zahlazení. Jo, jako proč Come on, ne? come back. Změna je život, že jo? No a pojďme zpátky teda k té mamať. Proběhneme do toho horního patra. Dohýlujeme se do maxu. Nahoď zpátky boost. A teďka třeba teda doběhnout semhle. Tady si musíme spustit jednu páku a proběhnout to tady doleva. Let's head Jo, on down. hlavně se tu dá jít vlastně. Už si vzpomínám. Tak, ta páka až tady, to otevře vlastně tu bránu, kterou jsme viděli zavřenou toho začátku. A myslím, že můžu ještě dropnout ty dvě fialové kundy tam, které jsou tady z tohohle prvního. Tak nevím, jestli na ní dronu s tím úderem. Moje. A ta druhá kunda je tady. A je dole. A pod ním už není žádný dropíček, ale na tuhle stranu je dropík. To bylo těsný. Je tady jsou, je tu žebřík nahoru, ale myslel jsem si, stejně jsem si do Just prdele afforded myslel, new ladder. že to byl nějaký ten loot, ale tady není vůbec nic. Kajal 4000 expů dobrý, nebo kolik to bylo. Čekaj, ono to přece jenom vede do věže, možná, že až něco tam bylo, anebo to je jenom napojeníčko. Je, to je jenom napojení na samotný začátek, takže nic. No, teď to můžeme proběhnout teda až do tam z té brány, kterou můžeme otevřít. Už jsme skoro u té katedrály, vidíme tady zakrytý opět vstup nějakým silovým polem. On se nám pěkně otevře, až tam doběhneme. Žádný strach. Tak jo, otevře mi tyhle ty vrátka a to by mělo být, myslím, finální prostup tady do té další části, kde začíná se větvit až z toho místa, ne tam, kde jsme my. A tady jsou dvě tyhle z ty mrchy. Myslím teda, že by měly být dvě. Jo, je za mnou. To jsme zvládli jako pozoru hodně zvláštně. No ale je tu tenhle ten žebřík. Tady je páka, která otvírá tuhle z tu bránu, myslím. A tohle z toho by mělo dropnout ten žebřík. Nope. Tenhle ta páka na mě sere. Ale myslím, že už vím. Mělo by to být tady nahoru. A mělo by se to dát tudy obejde, jo. Tohle mi trvalo celkem dost dlouho, než jsem na to přišel, že mám jít tudy ma. Pěkná svíňárna tohle z toho. Tak ještě vyskočíme na tu věž, tam by mělo být ještě Luťando. Je to tady. Tu vůbec máme. A další Awake Point se nestratí. Tak můžeme nahodit zase ten bonusek. Tak teď bychom měli otevřít ten žebřík nebo tu bránu. Jo, to je přímo na bránu. Ten žebřík se dá skopnout tady z vrchu, že jo. Tak hop tam. Tak tady by měl být bonfire a hned to jo, tohle je hned arena na boss fight. Ten bonfire je vlastně přes celou tuhle tu ulici, takže je ideální u tohle boss fightu nezdechnout. Tak.
Argent Wolf Berserker. Musíme mu co nejdřív najebat co nejvíc útoků, ale taky samozřejmě nedostat sám úplný rakety. Našel jsem na ní úplně jako s největší silou. Ale jako mu je dobrý parťák ve zbroji. Krát Farrar má pak silný bomby, no já mám poslední healing pryč a on je teprve v půlce. Takže nic jako, co by si člověk přál. Joup. No jsem v prdeli, jak mě nestihl healnout, takže tohle to byl blbej pokus. Musíme to prostě tady proběhnout bez ztráty kytičky. Sebrat si tam ty XP, no a prostě tohle to kurevsky dlouhá cesta, ale je to otravný. A ten boss jako jde udělat jako fajn jako na první pokus, ale někdy je fakt osina v prdeli a prostě jde to úplně debilně. Ale pokud se nám to podaří dobře proběhnout, tak by to mělo být úplně v pohodě. Že oni by nás potom měli přestat pronásledovat vlastně, jak dorazíme k tomu bossovi. Aby jsme byli vlastně v samostatné aréně. Perka jde ještě za mnou, ale měli bychom jít v klidu teďka. Yeah. Musíme na toho brce trošku víc takticky. Vždycky jednu velkou jebu, trošku ustoupit. Nechat to na Jakumovi, když tak. Ale ten jeho dosah, ty vole. Sračka, vole. No a teď se, vole, hlavně stihnul nabusnout ještě, vole, než jsem mu stihl pořádně nějaký bomby dát. Tak, teď jsem mu přerušil to jeho kombíčko, ale Borec nepromáhal ani sekundu a hned mi to tam najebal zpátky. Tak, Farrar se chtěl znovu boostit, ale jako mu ho přerušil. Tak, borce máme tak na 20%. Jako mu má dobrý HP, já mám dobrý HP. Ještě jeden healing mi zbývá, pojď silnou. Jo, jednu jsem mu tam dal. Teďka hlavně se nenechá zajebat. 1000 HP, můžu vydržet dvě rány. Oh yes. Great loss dispersed a máme jeho Obliterator X. Tak, ještě to na nás čeká tahle sekunda. Hej. Nějak se bugla asi. Tak a co nám to padlo za kvér? Co to mám na ten Obliterator X? A destructive weapon once wielded by a particularly strong member of Cerberus. Takže ten Senfere byl ze Cerberusa, což je ta elitní dotka od pana Sylvy, který se tady snaží dělat jako nějakou vládu. No a tenhle ten bohužel se propadl do Lost. Jasně, forma se do toho změnila, když ten nositel té zbraně stál jedním ze ztracených. A je vlastně funguje na stejném principu, co mám já, když prostě to načaržuju, tak to takhle blástne. A pokud si hodím ten jeho... Počkat, ten jeho to má, na kterém tlačítku to má on, ty vole. Co s citrole? Počkej, to je jenom nový způsob backstabu tohohle obleku. Že by mi ten power nefungoval, když už to není v rukou Losta. 766, 455 bez jakýhokoliv vylepšení scaling Ačko, Dčko, on má CR, že když to bude vylepšený na plus 6, tak by to mělo dávat asi větší prdy, ale nebude to mít ten efekt toho ohně, který tak mám rád.
No a tohle z toho hned vede do těch vzpomínek. Když to vezmu, tak se vlastně skrz ten vestiž teleportu zpátky na operaci Queen Slayer. Ale já do těch vzpomínek asi fakt první skočím, takže tady nahodím bonfire, tady nahodím save. A já musím akorát tak čas zakončit tuhle tu epizodu. Tam tam můžeme společně takhle nakouknout, co tam vlastně je a tu vzpomínkovou sekvenci by mohl stihnout za jednu epizodku a pak bychom pokračovali v té katedrále. Tak jo, sebereme vestiž a pojďme nastoupit nám. Je první do vzpomínky. Mečí, který vypadá jako základní Queen Slayer Blade. Je tak. Many of your comrades were swallowed up by the Queen's miasma, lost the very essence, and became puppets of the enemy. Some of you had to fight former friends who had joined the ranks of the lost, but you still managed to return home. I salute each and every one of you. So, keep the faces of your loved ones ever in your thoughts. Remember the comrades who have been reduced to ash. I, Gregorio Silva, pledge this to you. When this war ends, the ones left standing will be us. Fight at my side, and we will bring this hell to an end. Remember to keep your hearts covered. There's no coming back if you get hit there. Cursed beast! No, tady jsme vlastně viděli promlouvat pana Gregoria Silvu před operací Queen Slayer. Tohle před námi samotná Queena, která má vlastně schopnost, že vyčaruje takovýhle krystaly a těma vlastně prošpikuje všechny okolo. Welcome back. How are you feeling? Do you know where you are? You were killed 2 days ago, and now you've returned. Just relax. Here, could you fill out this medical form for me? I'd like to confirm some things, if that's all right. How much do you remember about yourself? No signs of frenzy or major dysfunction. You appear to be in excellent shape. The damage to your heart had me a bit worried. But you're surprisingly resilient. Still, if anything feels off, be sure to let me know right away. We revenants are immortal creatures. However, if you become one of the lost, you'll be beyond any hope of salvation. Here. The Queen's miasma has been growing thicker. When you're fighting, just remember to hang on to this, no matter what. Looks like it's time for the meeting. I know you're probably not feeling up to it. But it'll be over soon enough.
Hang in there. Takže to jsme měli prolog tady z té vzpomínce, je to teda vzpomínka nás samotných, takže naší hlavní postavy. A tu máme napsaný Memories of Jumper Games CZ a je před námi s tím šíleným vohazem, to je pan Silva Grigorium. No. A Karen, která je tady ta sestřička, tak to je vlastně Louisho ségra a my jsme byli zabiti před dvěma dny, poté se z nás stal Revenant. A potom z nějakého důvodu jsme znovu zapomněli, co jsme vlastně dělali a byli jsme se na začátku téhle z té hry, takže tohle jsou takový trošku příběhový pozadí. Tady začíná operace Queenslayer, kde je vlastně úkolem zabít královnu. My budeme vlastně tým upnutí s tím Hunterem, který ho za chvíli potkáme, sdělí nám svý jméno. No a samozřejmě my budeme v tom týmu, který tu královnu zabije a proto jsme vlastně takhle výjimeční. Nicméně tohle co všechno uvidíme až v příští epizodě, takže díky za sledování série mýho kanálu, pokud máte moji tvorbu rádi, nebo se vám líbí, nebo máte chuť vidět víc, dejte like nebo odběr na můj kanál. Budu vám neskonale vděčen. A u příští části Code Vein se uvidíme a zatím zdar.